Takže to je už super sus. Jako mě zajímá, kdo to vytvářel. Kámo, jestli to je předchůdce Among Usu a Among Us toto okopírovalo. Alebo naopak, tak já už jsem fakt blázen. Protože absolutně nechápu lore toho. Jo. Tady mám kulišáka. Nebudu vám ukazovat, co dál mám. Tak to vám to stačí, ne, kámo? Vůbec nešel přes kam kout. Ne, vůbec. Mám tu jediné 3 hry. 4. Bože, prosím, už... Ale teďka bude střih, než se to dočte. V neděli v 10 ráno. V sobotu to je v 12. Did someone call a Dám doctor? to tady. Tady to bude takto. Jsem doktor. Jo, kámo. Konečně Fkem, ok. Flash. Kanada. Hej, mně přijde, že to bude Kanada. Stop. OK. Prosím. Ne, move. Takže já fakt nejsem můj. Sami to víte. Hej, teďka máme sařičku. Dám, kdo by to mohlo být? Hej, pro mě ten fialový. Ne, tento. Tak, teďka bude střih. Co? No kámo, teďka já jsem byl dole. Takže už jeden štělo. Hej, já říkám kapitán Douch.
Okej. Komuś by się pewno otoczyło. GG. Press button. Ne, kamu? One kamu? Ja wiem, to mordo. Ja nie był. No. Follow the red arrows to complete the urgent tasks, otherwise the spaceship will blow up. Bro, to jakий copyright? Oxyd. Tam jest daleko. Stone 100%. Wolím Stone'a. Gente, não é o possível. Não é o possível. Eu era o possível. Eu não acredito que eu não acredito. Graliśmy? Yes, go. Justice ain't gonna dispense itself.
It's all in the cards. Fate and destiny. Yok yok şey yapıyor. Aman bu ne dostum. To si nedám. Tam si fakt nebudu dávat. Nebudu. Ne. Zapomeň. Ne, nebudu. Možná jedna. Jo. It's all in the cards. Fate and destiny. Máme na to 11 člověk. To bych si to ještě. Kamo. Tam se momentem. Velice se dobrá. To dám kvůli videu, kámo. To je super. Teďka 23. 23. Yes. To byl Onstřih, nebo Andr, bro, jenom je anglicky, modrý, jo, šílený. Prosím, ať jsem někdo, prosím na video. Ready to hunt? Hunter. Či já Hunter. Tam ty animace jsou třeba mega. Tam je fakt škoda. Tam co to je? Já asi můžu zabíjet, no. Kámo teďka killing a ten já. Pokud budu mluvit někdy prostě broj, tak je to kvůli toho, že jsem naštvaný. Bro, my jsme až tak moc velcí. Takže to adminu. An eye for an eye. What? Ne, toto. To mě toto vždycky štvalo na pravém Among Us, jo. Protože ty si musel několikrát a oni vždycky, chápete, když, download. Absurdní cinema. Jako pokud budu mít nějak špatnou výslovnost angličtiny, tak nemoc angličtina nebo My Divas Hardware Bomby. Jepí, jako co? Jako nikdy Mexiko. Tady se podívám. Nejsme. Ever done cheating? Tomu! Tam Oli. I don't know, bro, kámo. I was at storage. It was funny.
Kamu proto něco japuje. Padaj, Bro? Co jsi mlel? Mám pocit, že by to mohlo být. Protože nevím, jak to bude. Tam slyšeli jste ho? Bro, stop yapping! Proč japuje? Bože. Hello, Six. Harry. Ní! 14, kamo. To mě přišlo jako a minute is not no nic, kamo, já si zrobím zvuky, protože to mega křičí. Bro, co to je? Kamo, mohl být ještě třeba zelený. Tady budu dělat tasky, které nemusím. Je fakt, že Among Us to má trošku. Hej, ale tady třeba bys vzal Among Us, přitáhl bys to sám tu mapu a prostě naprogramoval ruce a jako tak trošku realitně. Protože já jsem třeba na Among Usu mega dobrý. To jsem ještě ani jednou člověka. Nic jsem neřekl. 5, 4, 3, 2. Bro, proč chodíš furt za mnou? Vidíš? Teďka já zabočím a ty pak půjdeš za mnou. Iduko, kámo, iduko! To zavzpomněli. Kam on si to asi nejvíc zasloužil. Bro. Yellow is... nevím. Prostě mě pronásledoval. A já jsem jako fakt... Já jsem na oranž. Jsem jako... Musí svůd Skype. Kámo, že by to bylo. Protože on furt byl. Aha. Kámo, já to budu natáčet do té doby, než se budu. Exactly as prophesied. No, stay here. What to say, hero? You're sick. Why? Yeah. Stupid. You are stupid. Bro, dostal jaký rek. Spaceship, random map. Není to reklikanu. Mě to chce, já to vím. Že bych ne, red is imposter. Ne, já jsem jmenuji. Red is impost. No. Můj říkáme, že říkáme. Takže bladí vědí, že jsem Čech. Ano, prosím, bože, prosím, ať jsem impostor. Tactical loadout. Flashbang? Že žlutý. Red is impost. Já mu tady... Tady jsou dva, kámo, takže oni by mě mohli... Nejde to. Já budu dělat jako, že dělám tasky. Co to je za... Aha, tak to je Anglicko. Kamu, že bych to měl bonzo?
že no, já to řeknu, že nebudu tam nic psát. Yellow is not my friend. Že bych to fakt udělal. Yellow is impostor. Že bych ho zradil. Kámo, že bych ho fakt zradil, kámo. Že bych byl takový hajdelák. I was medbay, že bych byl, kámo, takový ten hajdelák. Že bych byl potkán. Nebo, počkejte. Mark. On je tam. No nic. Bro, on je fakt Among Us. Pam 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 pam. Pam pam pam. Pam pam. A teďka ta hudba, kámo, bude po celé video prostě. Pam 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 pam. Oh no! We are stuck here! Dělej, nabíj se! Spaceu! Já bych tady měl hodit první flashbang. Pojď. Je to... Já řeknu, že jsem byl úplně někde jinde. Ping is the imposter. Kámo, já bych se měl jmenovat I am imposter. Kámo, já to vím prostě Ninja Liu a imposter. To turned about right. Já napíšu skip, OK, kámo, škoda. To je velmi nudá, kámo, když dáš skip. Prostě teď má, hej kámo, dám vám otázku, proto ty nebo vaše maminka. Potřeboval bych, aby jeden z nich je tady. Já jsem se zavřel. Dělej, nabíj se. Bro. Já budu dělat jakože rozdělená úkol, jo. Já potřebuji vědět, komu abych... Já bych potřeboval nějak odejít. Takže já udělám. Jakože... Komu kdo ho načapal? Yes! We are winning! Mission complete. Takže pro toto video to už bylo absolutně všecko. Mějte se hezky, dávejte lajky, odběry a my se uvidíme u dalšího videa. Tak čus!